Dobrý den, vítejte v Krušných horách na vrcholu ski areálu Plešivec. Dnes mám pro vás exkluzivní nabídku. Jedná se o dva apartmánové domy, které se nacházejí za mnou v tomto krásném zeleném údolí. Nabízené objekty prošly velmi kvalitní rekonstrukcí a nabízí tak krásné interiéry, dýchající přátelskou, pohodovou atmosférou při zachování estetických prvků krušnohorské architektury. Za využití kvalitních materiálů tak vznikly elegantní apartmány přímo v srdci Krušných hor. Jde o nízkoenergetické budovy vytápěné tepelným čerpadlem. Stavbě byl Ministerstvem pro místní rozvoj České republiky udělen certifikát za rekonstrukci historického objektu. Apartmánové domy se hned od začátku provozu staly členem prestižního klubu Amazing Places v Česku a v roce 2018 se dokonce staly vítězem soutěže této společnosti. Objekty mají na stránkách Booking.com hodnocení 9,6. Jde tedy o velmi dobře zavedené ubytovací služby. Pokud vás tyto domy zaujaly, neváhejte mě kontaktovat a domluvíme se na osobní prohlídce. Těším se na vás.